Teresko, to jsou pastelky do školy, to ty nemůžeš, víš? Čus lidi, mé jméno je Kupčínovec a vítám vás u nové série Kouzla s kartami. Dneska se naučíme takový míchání. Nejdřív vám ho ukážu a potom vám ukážu, jak se to dělá. To je ze školky, víš? Si mi toho čas tak. Ještě jednou. Tak, jak na to? Jdu vám ukázat. Takže rozdělíte si karty na půlku a dáte je čelem k sobě a uchopíte si je takto. Že palec dáte sem, tyhle ty 3 poslední prsty kromě ukazováčku si dáte sem a ten ukazováček si dáte tohle, aby se vám to líp prohybalo. A na druhé ruce to samý. Tak. A pak si je takhle prohnete a začnete pomalu pouštět. Tak teď se mi to nepovedlo. To tady jenom uchopím. A zase uchopíme takhle. A pomalu pouštíme jednu po druhém. A pak spojíme do sebe. Tohle by bylo pro dnešek všechno a čau!